Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dnes si povíme o incidentu, který je do určité míry stále nevyřešen a je kolem něj spousta nejasností a nezodpovězených otázek. Nicméně bych ho v první řadě nazvala spíše historickou událostí, a to konkrétně událostí, která je spojená s novodobou historií Irska. V dnešním videu si povíme o tom, jak nelehkým obdobím vlastně ta novodobá historie Irska byla, a teď myslím konkrétně druhou polovinu 20. století. Také si povíme o Miami Show Band, kapele, která byla v Irsku svého času velkým fenoménem. Kdo mě zná, tak ví, že irská hudba je mému srdci velmi blízká, takže bylo pouze otázkou času, kdy natočím video právě o tomto tématu. Myslím, že spousta lidí o tomto incidentu vůbec neví, ale vědět by měli. Showband je kapela k tanci založená na mezinárodně velmi oblíbeném formátu kapely složené z 6, případně 7 hudebníků. Základní repertoáry showbandů většinou zahrnovaly taneční písně a cover verze popových hitů. Showband jako takový byl v Irsku velmi oblíbený od poloviny 50. let do poloviny 80. let, ale některé showbandy se udržely až do současnosti. Jednou z příčin, proč obliba showbandů v Irsku ochabla, je i tento incident, o kterém si dnes povíme. Miami Show Band byla irská kapela fungující v 60. a 70. letech. Za dobu fungování kapely se v ní vystřídalo minimálně 22 hudebníků. Já vás tady samozřejmě nechci zahrnovat všemi těmi jmény, takže si řekneme jenom ty nejdůležitější, abychom v tom nedělali zbytečný zmatek. Kapela byla založena v roce 1962, v té době měla 8 členů a byla vedena zpěvákem Dickym Rockem. První vystoupení proběhlo v roce 1962 v tanečním sále, který se jmenoval Palm Beach v Portmanoku, což byla příměstská část Dublinu. A jelikož Palm Beach se nachází na Floridě blízko Miami, tak byla kapela pojmenována právě Miami Show Band. Kapela se velmi rychle stala jednou z nejpopulárnějších skupin v Irsku, byly to superhvězdy, často byly přezdívány irští Beatles. Jejich první single, verze písně Elvise Presleyho There's Always Me, vystoupila na první příčky žebříčků v prosinci 1963 a v následujících 2 letech měli pak hned 4 number one hity. V roce 1966 reprezentovali Irsko na Eurovizi a o rok později opouští kapelu hned 4 členové, aby byli vystřídáni 5 novými. Mezi nimi byl i Fran O'Toole, Des Lee, rozený Des McAlee a Brian McCoy. V roce 1970 vydala kapela album The Wind Will Change Tomorrow a na počátku 70. let pak vystupovali i v americkém Las Vegas nebo v Carnegie Hall v New Yorku. V roce 1972 opouští kapelu její hlavní zpěvák Dický Rock a po několika dalších změnách ve složení kapely se do jejího čela v roce 1974 staví Fran O'Toole. Ten byl považován za obrovskou hvězdu a ikonu kapely. Skupina je pak dokonce občas nazývána jako Fran O'Toole and the Miami. Všechny holky Frana milovaly, měly jeho plakáty v ložnicích, úplně z něho šíleli. Kdo si ho dokonce nazval nejlepším irským zpěvákem všech dob. Tak moc byl dobrý. V roce 1973 vydala kapela album Miami Country, pak následovaly ještě další změny v sestavení skupiny a v roce 1975 v kapele působil hlavní zpěvák Fran O'Toole, saxofonista Des Lee, který se spolu s Franem věnoval i skládání písní, trumpetista Brian McCoy, ten v hudebním průmyslu hodně znamenal, skvěle hrál na trumpetu a zbožňoval svou rodinu. Pak tam byl kytarista Tony Gerati, mimořádně nadaný muzikant. Bubeník Ray Miller, který byl pro každou legraci, což se odráželo i v jeho hře, a baskytarista Steven Travers, o kterém si později ještě řekneme víc. V době, kdy byly v Irsku tak populární showbandy, také zuřil konflikt v severním Irsku, v angličtině známý pod názvem The Troubles. Jednalo se o etnicko-nacionalistický konflikt, který v různých obdobích probíhal také v částech Irska, Anglie a pevninské Evropy.
Rozpor začal na konci 60. let 20. století a za jeho konec se často označuje Belfastská velkopáteční dohoda z roku 1998. Konflikt tedy zuřil přibližně 30 let a za tu dobu bylo zabito kolem 3700 lidí a více než 40 000 lidí bylo zraněno. Tento konflikt byl hlavně politický, nicméně měl i etnické a náboženské rozměry. Klíčovou otázkou bylo ústavní postavení Severního Irska. Loyalisté, kteří jsou převážně protestanti, se považují za Brity a chtějí zachovat Irsko jako součást Spojeného království. Irští nacionalisté jsou převážně katolíci, vidí sami sebe jako Iry a chtějí opustit Spojené království a stát se součástí Irska. Konflikt začal uprostřed kampaně za ukončení diskriminace katolické menšiny ze strany unionistické vlády a policie. Dalším důvodem bylo zavedení internací, tedy vězení bez soudu pro nacionalisty a použití nelegálních výslechových metod, jinými slovy mučení. Na jedné straně konfliktu stály republikánské polovojenské jednotky, mezi ně patřila tzv. IRA, Irish Republican Army, tedy Irská republikánská armáda. Na druhé straně pak byly loyalistické polovojenské jednotky, tam patřily UDA nebo UVF. UDA bylo Ulster Defence Association, tedy Ulsterské obranné sdružení, a UVF byl Ulster Volunteer Force, tedy sbor ulsterských dobrovolníků. Do konfliktu se ale také velmi zapojovaly britské státní bezpečnostní síly, hlavně britská armáda a RUC, Royal Ulster Constabulary, tedy královská ulsterská policie. Ještě malá odbočka, co je to vlastně Ulster, aby bylo jasno. Ulster je historická provincie na severovýchodě Irska. Větší část Ulsteru zaujímá Severní Irsko a je součástí Spojeného království, menší část pak náleží Irské republice. Toto rozdělení Ulsteru pochází z roku 1920 a od roku 1922 je mezinárodní hranicí. Přesto mnoho lidí nazývá Severní Irsko Ulster. Z 9 historických ulsterských hrabstvích k Severnímu Irsku jich náleží 6. Antrim, Armagh, Down, Fermanagh, Londonderry a Tyrone. Irští nacionalisté na obou stranách hranice o nich často hovoří jako o 6 hrabstvích, zatímco pro britští unionisté dávají přednost názvům Ulster nebo provincie. Zbývající 3 hrabství, Cavan, Donegal a Monaghan, náleží k Irské republice. Vyostření konfliktu polovojenských jednotek mělo dopad hlavně na civilisty. Tou dobou však, jak už jsme si řekli, byly v Irsku velmi populární kapely na severu i na jihu. Kapely byly tím, co lidé poslouchali, chodili na ně tančit. Hudební scéna byla fantastická, protože lidé měli pokrk konfliktu a hudba pro ně byla vysvobozením. Pěkně se obléct a jít si zatančit na živou hudbu bylo něco jako terapie. Kapel byla tehdy spousta, ale ta nejlepší byla právě Miami Show Band. Všichni hudebníci z Miami Show Band bydleli v Dublinu v Irské republice, nicméně i v Severním Irsku byli velmi populární. Dokázali zaplnit haly na obou stranách hranice, na severu i na jihu a byli velmi oblíbení u posluchačů z obou táborů, protestantů i katolíků. Ray Miller a Brian McCoy byli protestanti a pocházeli ze severu. Zbytek kapely byli katolíci, nicméně politiku ani náboženství tehdy vůbec neřešili. Steven Travers dokonce později uvedl, že v té době ani nevěděl, kdo z kapely je jakého vyznání. Jediné, o co v kapele šlo, bylo to, jestli umíš dobře hrát. Hudba byla jejich jediným náboženstvím. Stejně jako všechny ostatní kapely, každý týden přijížděly hranice na sever. Steven Travers byl přesvědčený, že kapely jsou vůči konfliktu imunní. Problémy Severního Irska se nikdy nedotýkaly žádné z kapel. Proto to, co se stalo 31. července 1975, bylo tak šokující. Ve čtvrtek 31. července 1975 vystupovali Miami Show Band v Castle Ballroom ve městě Banbridge v hrabství Down v Severním Irsku. 5 členů kapely se pak po koncertě přibližně kolem 2 hodiny raní vydalo jedním minibusem zpět domů do Dublinu. Museli tedy překročit hranici Severního Irska a Irské republiky. 6. člen kapely, bubeník Ray Miller, s nimi necestoval, rozhodl se, že stráví noc u svých rodičů ve svém rodném městě Antrim.
Kapela jela po hlavní silnici A1 a jejich Volkswagen minibus řídil bubeník Brian McCoy a vedle něj na sedadle spolujezdce seděl baskytarista Steven Travers. Kolem 2:30 ráno byla kapela přibližně 11 km severně od města Newry, když je v blízkosti křižovatky z Buskill Road zastavili ozbrojení muži v uniformách britské armády. Takové kontrolní body byly v době konfliktu v Severním Irsku naprosto běžná věc. Brian McCoy informoval posádku minibusu, že je čeká kontrola a zastavil na malém odpočívadle blízko silnice podle pokynů ozbrojených mužů. Když zastavil, tak stáhnul okénko a připravil si svůj řidičský průkaz. Ozbrojenci přistoupili k minibusu a jeden z nich všechny uvnitř požádal se severoirským přízvukem, aby si všichni vystoupili, že chtějí zkontrolovat auto. Oni tak učinili, vystoupili z vozu a velmi zdvořile byli požádáni, aby si stoupili dozadu za minibus do řady jeden vedle druhého, čelem k příkopu a poli za ním s rukama za hlavou. V tu chvíli se tím vystoupilo ještě více ozbrojených mužů a zbraně měli namířený na minibus. Podle všeho tam mělo být přibližně 10 ozbrojených mužů. Jeden z nich měl sešit a začal zjišťovat a zapisovat jména hudebníků a jejich adresy. Po chvíli na místo přijelo ještě další auto a z něj vystoupil další muž v uniformě. Jeho uniforma a baret byly ale na první pohled odlišné od těch ostatních ozbrojených mužů, stejně tak na rozdíl od nich mluvil s britským přízvukem a okamžitě na místě převzal velení. Des Lee a Steven Travers si všimli, že dva ozbrojení muži se přehrabují v zadní části minibusu, kde měla kapela uložené své nástroje. Des Lee se bál, aby ty muži nepoškodili nějakým způsobem ty nástroje, proto k ním přistoupil a požádal je, zda by si mohl svůj saxofon vyndat ven. Oni mu to dovolili, on saxofon vyndal, položil ho venku na zem a vrátil se zpátky do řady. Tentokrát ale na první místo, tedy nejblíže k minibusu, zatímco předtím byl až třetí. Steven Travers také k těm mužům přistoupil a požádal je, aby byli opatrní s jeho kytarou. Oni se ho zeptali, zda má v autě něco cenného, on řekl, že ne a jeden z těch mužů ho potom otočil a dost silně ho postočil zpátky do řady. Mezitím, aniž by to hudebníci věděli, tak dva další ozbrojení muži schovávali dopředu pod sedadlo řidiče kufřík obsahující časovanou bombu. Poškozený časovač na té bombě ale způsobil, že ta bomba vybuchla předčasně, roztrhla minibus na kusy a na místě zabila ty dva muže, kteří tam tu bombu dávali. Po výbuchu vypukla mezi zbývajícími ozbrojenci panika, začali křičet a bezhlavě střílet do omámených členů kapely, které síla toho výbuchu odhodila do pole pod úrovní silnice. Brian McCoy byl první, který zemřel, když byl zasažen hned 9 ranami do zad a krku z 9 mm pistole Luger, hned první salvy střelby. Navzdory těžké střelbě se Fran O'Toole a Tony Geraghty snažili odnést těžce raněného Stevena Traverse do bezpečí, ale nedostali se daleko. Fran O'Toole se pokusil utéct, ale byl velmi rychle dohnán ozbrojenci, kteří se skočili do pole, aby pronásledovali hudebníky. Poté byl hned 22krát střelen kulometem, většina ran byla do hlavy, když ležel na zemi na zádech. Jeho hlava pak byla prakticky k nepoznání. Tony Geraghty se také pokusil utéct, ale byl ozbrojenci chycen a byl 2krát střelen do týla a několikrát do zad. Oba muži prosili o život, než byli zastřeleni. Steven Travers byl velmi vážně zraněn tříštivou kulkou, která ho zasahla hned jak ozbrojenci začali střílet. Přežil jedině tak, že předstíral, že je mrtvý, když ležel vedle těla Briana McCoye. Des Lee, který stál nejblíže minibusu, byl zasažen dveřmi minibusu, které odlétly při explozi. Tyto dveře ho odhodily stranou, ale nějak těžce ho nezranili. Ležel v hustém podrostu, schovaný před ozbrojenci, takže ti ho neviděli. Přežil tedy také tím, že mlčel a předstíral, že je mrtvý. Plameny hořících keřů, které byly zapáleny explozí, se ale velmi brzy dostaly k místu, kde Des Lee ležel, takže byl nucen svůj úkryt opustit. V té době už ale všichni ozbrojenci opustili místo činu, protože si mysleli, že všichni hudebníci jsou mrtví. Des Lee se dostal na silnici a
Později uvedl, že to byla jako scéna z pekla, všude byla krev, části lidských těl, volal na Frena, Tonyho, Briana. Nikdo z těch 3 mu neodpovídal, ale pak uslyšel Stevena, jak sténá. Des na Stevena zavolal: Steve, jdu na policii do Newry, seženu pomoc. A pak se mu povedlo zastavit projíždějící auto, které ho odvezlo do města Newry, kde informoval RUC v jejich kasárnách. Když RUC dorazili na místo, tak našli 5 mrtvých těl, nebo části těl, těžce zraněného Stevena Traverse, doutnající pozůstatky zničeného minibusu, trosky po výbuchu bomby, kulky, použité náboje, osobní majetek kapely, včetně oblečení, bot a fotografií kapely rozházených všude kolem. Ozbrojenci na místě zanechali ukradený bílý automobil Ford Escort spolu se 2 zbraněmi, zelenými barety UDA, střelivem a 1 brýle. Steven Travers, který působil v kapele jako baskytarista, se narodil a vyrostl v jižním Tipperary v Irské republice. Jeho otec byl silný nacionalista, velmi si přál sjednocené Irsko, stejně jako ostatní Irové, ale necítil vůbec žádnou nenávist vůči Británii. Dokonce se dobrovolně přihlásil do britské armády, když vypukla 2. světová válka. Steven byl vychován v respektu vůči armádě. Armáda byla synonymem dobra. Neměl žádné předsudky vůči Irsku ani Británii. O politice nic nevěděl. Jeho rodiče dobře věděli, co dokáže politika, takže byli rádi, když se Steven rozhodl hrát na nástroj a věnovat se hudbě. Steven byl při útoku zasažen tříšťovou kulkou, která v těle exploduje. Rozletěla se asi na 16 kousků, které měl v těle, takže jeho zranění byla velmi vážná. Byl převezen na jednotku intenzivní péče, kde bojoval o život. Když se Steven v nemocnici probudil, tak se samozřejmě ptal na Frena, Briana a Tonyho a kdy je zase může vidět. A nakonec mu tady museli říct, že jsou všichni 3 mrtví. Když se Steven Travers trochu uzdravil, tak si samozřejmě začal uvědomovat, že je svědek. On a Des Lee se samozřejmě báli se vrátit na sever a svědčit v případu, nicméně oba věděli, že to pro své mrtvé kamarády musí udělat. Když Steven uviděl muže, kteří zabili jeho přátele, tak je nepoznal, nicméně Des jednoho z nich poznal a 2 muži byli nakonec usvědčeni a odsouzeni z těchto vražd. Když však Steven řekl, že tu noc byl přítomný i britský důstojník a že měl celou tu akci na povel, tak to vždy bylo zamítnuto, vždy mu řekli mýlíte se nebo to není důležité. V době toho procesu se o to Steven nějak moc nezajímal, chtěl hlavně, aby ty muže odsoudili a aby pustili domů. Z původní kapely zůstali 3: Ray Miller, Steven Travers a Des Lee. Zkoušeli Miami obnovit, ale podle Stevenových slov to bylo poměrně naivní, nicméně ještě ani nezahráli ani 1 notu a opět byli nejpopulárnější kapelou v Irsku. A to především díky solidaritě, které se jim ze všech stran dostávalo. Davy byl ještě větší, Steven měl pocit, že lidé jen chtějí vidět a ta hudba je ani tak nezajímala, spíše to byla touha je sledovat. Steven tvrdí, že se neměl vracet, trpěl velmi těžkým traumatem, po fyzické stránce se dal poměrně rychle dokupy, byl mladý, bylo mu 24 let, ale po psychické stránce trpěl a nebyl tak úplně schopný normálního života. Manažer nakonec přemluvil, aby zůstal do léta, nicméně Steven se prostě nemohl dočkat, až odejde. On a jeho žena Anne se rozhodli odstěhovat do Londýna a začít nový život, žít v anonymitě. Steven si myslel, že na to prostě zapomene, že už na to nebude myslet, že už to bude pouze minulost. V Londýně žili asi 17 let, nicméně Steven, ať dělal, co dělal, tak na to prostě nemohl přestat myslet. Zatímco žili v Londýně, tak se Irsko změnilo a nakonec se rozhodli, že už je bezpečno a rozhodli se zase vrátit do Irska. Nicméně po návratu se jich na ten incident neustále někdo vyptával, takže nakonec Stevenovi došlo, že svým přátelům dluží odpovědi, že je dluží hlavně sám sobě. Tehdy Steven poznal Margaret Urbinovou z organizace Justice for the Forgotten, která udělala obrovský kus práce na vyšetřování podobných případů. Podle Margaret byly Miami evidentním cílem. Cílem bylo, aby ta bomba nastažená v autě zabila všechny hudebníky, jenomže vybuchla předčasně.
Poblíž vraku dodávky se nalezly těla 2 mužů. Ti muži byli identifikováni jako Harris Boyle a Wesley Somerville. Tetování je prozradilo jako členy UVF, sboru ulsterských dobrovolníků. Název UVF samozřejmě všichni znali. Polovojenské jednotky jako UVF byly pro udržení Unie s Británií ochotny udělat cokoliv, včetně vraždy. Po útoku byla zatčena řada lidí. Ti 2 odsouzení byli Thomas Raymond Crocier a James Roderick McDowell, také členové UVF. Soudce tehdy řekl, vraždy jako Miami Showband se musí zastavit a odsoudil McDowella a Crociera k nejdelším doživotním trestům v dějinách Severního Irska. Ještě jedno jméno se neustále objevovalo. Místní pobočka sboru ulsterských dobrovolníků právě jmenovala nového velitele jménem Robin Jackson, který byl také známý jako Šakal. Robin Jackson měl na svědomí asi nejvíce vražd v historii konfliktu v Severním Irsku. Je údajně zodpovědný za 50 až 135 vražd, které provedl sám nebo se svým gangem. Jeho bývalí spoluvězni, kteří s útokem na Miami neměli vůbec nic společného, uvedli, že jim ukazoval jizvy na hrudi, kterému údajně způsobil ten výbuch na místě. Lokalita, kde k incidentu došlo, byla také domovským územím Robina Jacksona, byl zde hlavním představitelem UVF, byl společníkem Boyla a Somervilla, 2 zabitých členů UVF. Jackson byl tedy předvolán na výslech ohledně incidentu s Miami Showband, nicméně při tom výslechu neřekl ani slovo, a jakož proti němu neměli žádné důkazy, tak ho museli propustit. Steven Travers se ale chtěl dozvědět víc a tak promluvil s 2 bývalými britskými důstojníky. Jedním z nich byl Colin Wallis, který v 60. a na začátku 70. let sloužil v armádě v Severním Irsku. Byl vedoucím informačního týmu, což byl ale krycí název pro psychologické operace. Wallis měl sbírat informace o tom, jak narušit teroristické organizace. Druhým bývalým britským důstojníkem, se kterým Steven mluvil, byl Fred Holroyd. Jeho úkolem bylo najímat lidi v teroristických organizacích, kteří by jim poskytli informace potřebné k identifikaci všech druhů terorismu na obou stranách, u protestantů i katolíků. Ke konci jeho mandátu pracoval hlavně pro MI6, což byl takový britský ekvivalent americké CIA. Takže jinými slovy šlo o špionáž. Měli dobrý přehled o tom, kdo má na svědomí násilí, jakou má politickou motivaci a čeho chtějí dosáhnout. Sledovali Harrise Boyla a jeho gang, protože věděli, že jsou to teroristi. A také věděli, že je to právě Robin Jackson, kdo má na svědomí nejvíce činů, které se staly v té oblasti. Colin Wallis také věří, že Robin Jackson byl zapojený do incidentu s Miami Showband. Teroristé vytvořili zátarasy, oblékli se do uniform ulsterského obranného pluku, jinými slovy vypadali jako armáda. Ulsterský obranný pluk byl armádou v Severním Irsku. McDowell a Crocier, 2 muži zatčení za vraždy Miami, byli členové ulsterského obranného pluku. Což by znamenalo, že do místní armády pronikli členové polovojenských jednotek, kradli zbraně a používali je k zabíjení lidí. Skoro každá zbraň použitá v útoku na Miami pochází z ulsterského obranného pluku nebo policie v Severním Irsku. Do roku 1972 bylo ze základny obranného pluku ukradeno asi 100 zbraní. Zjevně to byla práce zevnitř a věřilo se, že právě jedním z těch pachatelů je Robin Jackson, protože i ten začátkem 70. let sloužil jako člen ulsterského obranného pluku. Policie prohledala Jacksonův dům a zjistili, že má munici, kterou by mít neměl, nicméně přesto Jackson nebyl zatčen a vysocí představitelé rychle odmítli, že s útokem nemá armáda nebo policie nic společného. V roce 2005 došlo k průlomu. Policejní služba v Severním Irsku stanovila tým pro historická pátrání, The Historical Enquiries Team, známý pod zkratkou HEAD, s cílem odpovědět na otázky pozůstalých a zkontrolovat každou smrt. Detektivové z historického týmu našli dokumenty policie a na povrch vypluly nové a znepokojivé informace. Jedna ze zbraní použitá na vraždách Miami Showband, pistole Luger, byla nalezena asi 10 měsíců po incidentu. Z pistolí byl nalezený také tlumič zabalený v izolační pásce. Na tlumiči byly nalezeny Jacksonovy otisky prstů. Ale v oznamovací zprávě byla původní chyba, kterou udělalo oddělení pro otisky prstů. Ta zpráva mylně uváděla, že ty otisky byly nalezeny na izolační pásce.
Při výslechu měl Jackson už předem připravenou odpověď, jak se jeho otisky dostaly na tu izolační pásku. Někdo ho evidentně upozornil. A tak se nabízí otázka, proč někdo od policie předem upozornil Robina Jacksona, který byl nejhorší kriminálník, který tehdy na severu byl? Výsledek vyšetřování týmu HEAD jednoznačně ukázal pochybení ze strany policie. Historický tým zjistil, že detektiv, který vyšetřoval Jacksona, podal stížnost na důstojníky, kteří Jacksona varovali. Zpráva sice šla nahoru po hierarchii, ale k ničemu to nevedlo. Neexistují záznamy o tom, kam stížnost směřovala a jaký byl výsledek. A nebylo to poprvé, kdy Jackson unikl spravedlnosti. V roce 1974, rok před útokem na Miami, vybuchly v Dublinu během špičky 3 bomby a následně asi o hodinu a půl později vybuchla 4. bomba v severoirském Monaganu. Během 90 vteřin bylo centrum Dublinu zničené. Bylo 33 mrtvých a téměř 300 zraněných. Dodnes je to nejhorší zvěrstvo severoirského konfliktu. Věřilo se, že někteří z těch, kteří se podíleli na útoku na Miami, měli prsty také ve výbuchu v Dublinu a Monaganu. Zejména se mluvilo o Harrisu Boylovi a Robinu Jacksonovi. A vyšetřovatelé o nich věděli, měli o nich informace a přesto proti nim nic nepodnikli. Existoval seznam jmen, který se nazýval chráněný seznam. Asi rok před útokem na Miami poskytl Colin Wallace seznam známých členů polovojenských oddílů unionistů, na kterém je i několik osob, které byly zapleteny do útoku na Miami. Colin Wallace požádal o povolení zaměřit se na některé osoby na tomto seznamu, povolení však nikdy nedostal. Kdyby Jacksona a ostatní lidi na tom seznamu zatkli a obvinili už tehdy po tom výbuchu v Dublinu a Monaganu, tak by o rok později nemohli zabít Miami Show Band. UVF měl příliš úzké vztahy s členy britské rozvědky. Colin Wallace byl tehdy nejmladší šéf informační služby na ministerstvu obrany. Měl vynikající hodnocení a přesto byl z ničeho nic ze dne na den odvolán. Co se najednou změnilo? Neexistuje jiný závěr, než že členové teroristických organizací spolupracovali s britskou rozvědkou. Můžeme předpokládat, že Robin Jackson byl agentem pracujícím pro britskou vojenskou rozvědku MI5 nebo MI6. Byl to někdo, kdo vraždil lidi a zároveň byl řízen státem. To by ale znamenalo, že stát je vlastně spolupachatelem. Pokud si pamatujete, tak Stephen Towers od začátku tvrdil, že na místě masakru byl přítomný britský důstojník. Tuto informaci sdělil i týmu HEAD, ten ale popřel, že se jednalo o britského důstojníka a přišel s vysvětlením, že to byl McDowell, který se snažil tím britským přízvukem zmást. To ale nedávalo úplně smysl. McDowell věděl, že za 10 minut budou všichni mrtví. Proč by tedy měnil přízvuk? Nikdo z přítomných ozbrojených mužů navíc neměl na hlavě kuklu. Je to nesmysl. Vypadalo to, jako by tým pro historická pátrání schválně nechával vinu na irské straně. Tým byl sestaven britskou vládou, které se také musel zodpovídat. Věřilo se, že jejich závěry budou férové, přesné, bez předsudků, jenomže nebyly. Společně se tým snažil najít někoho ze severního Irska, Ulsterský obranný pluk nebo policii, ale hodit je lvům. Nechtěli dopustit, aby do toho byla zamotaná Británie. Stephen Travers si uvědomil, že potřebuje jiný zdroj informací. Bylo jasné, že musí mluvit s lidmi, kteří byli za tento zločin odsouzeni, s Crocierem a McDowellem. V té době byly už ale oba propuštěny v rámci mírového procesu. Aby se k nim Stephen mohl dostat, potřeboval povolení organizace, které byly součástí UVF. Tuhle organizaci ovšem nenajdete v telefonním seznamu. Nemůžete jen tak zavolat na centrálu a nechat se s nimi spojit. Nakonec se Stevenovi povedlo navázat s nimi spojení. S Crocierem nebo McDowellem se sice setkat nemohl, ale povedlo se mu zařídit si setkání s jistým zástupcem velitele, který si říkal craftsman, tedy řemeslník. Ten Stevenovi řekl, že UVF plánovali, aby ta bomba vybuchla v době, kdy kapela už bude doma v bezpečí. Chtěl tím sdělit, že se dokážou dostat až do Dublinu, srdce Irské republiky. Stejně tak nepopřel přítomnost britského důstojníka na místě masakru, jeho jméno ale Stevenovi nesdělil. Totožnost toho britského důstojníka se dokonce v roce 1987 projednávala v britském parlamentu.
Od tehdejšího člena parlamentu Kena Livingstona přišlo obvinění, že ze zabití 3 členů Miami Show Band má na svědomí kapitán Robert Nairac, kterého v roce 1977 zabila IRA. Robert Nairac byl zřejmě členem 14. zpravodajské společnosti stínové britské protipovstalecké skupiny. Rozhodně to nebyl žádný šílený psychopat, který měl rád zabíjení. Nairac věřil, že pracuje v dlouhodobém zájmu Británie. Byl viděn ve společnosti Robina Jacksona, stejně tak jako s Harrisonem Boylem, zabitým při útoku na Miami. Podle informací od členů gangu měl kapitán Nairac klíčovou roli v tomto útoku. Konkrétně měl předat bombu a zbraně určené k tomuto útoku na opuštěném parkovišti ve městě Portadown. Existuje také podezření, že právě Nairac je majitelem toho britského přízvuku, který Stephen Travers tehdy slyšel. Ken Livingstone tehdy uvedl, že nemá nejmenší pochybnosti o tom, že pokud obvinění proti Nairacovi jsou pravdivá, tak pouze poslouchal rozkazy. Je třeba se dostat k vysoce postaveným špionům v MI5, kteří nechávali schvalovat tyto mise. Nechávali zabíjet naprosto nevinné lidi, jako byli muzikanti z Miami Show Band. Mluvíme o vlastizradě v srdci britského státu. Čím více důkazů Stephen Travers měl, tím více mu bylo jasné, že britská vláda prostřednictvím armády si vybrala v Miami Show Band jako obětní beránky, které se rozhodla zabít, aby dosáhla svého politického cíle. Zvolili je, protože britské úřady chtěly, aby irská vláda uzavřela severní hranici. IRA by pak po případných útocích nemohla jak uniknout do relativního bezpečí na jihu. Takže se rozhodli vybrat ty nejnevinnější a nejdůvěryhodnější cestovatele, kteří cestovali přes hranici sem a tam. A Miami se měli zapsat do historie jako teroristé, kteří vozili bomby pro IRA. Když se vláda rozhodne zabít vlastní občany nebo občany svého nejbližšího souseda, tak to nelze nějak omluvit. Neexistují žádné polehčující okolnosti. Někoho si vyberou a řeknou, zabijeme ho pro vyšší dobro. Zřejmě by argumentovali, že to dělají pro dobro země. A nejspíš je to i pravda, což je ironické. Ale není to demokracie. Chtějí mít všechno, chtějí vyhnat teroristy a zároveň tvrdit, že se řídí zákony. Miami se měli stát pěšáky politických her. A Stephen se za to styděl. Měl Británii ve velké úctě a tak měl pocit, že jakoby zrazoval něco, co miluje. Nedávno Stephenovi diagnostikovali jakousi přetrvávající změnu osobnosti. Jde o to, že si projdete nějakou traumatickou událostí a vyjdete z ní jako úplně jiný člověk. Stephen byl předtím namyšlený, sebevědomý hudebník, byl velmi šťastný. Jediné, co Stephen v životě uměl, bylo hrát na baskytaru. To jediné mohl dělat. Bylo to pro něj naprosto přirozená věc. Nemusel na to myslet, nemusel skoro ani zkoušet. A pak z ničeho nic přišla tragédie a všechno bylo pryč. Dlouho potom Stephen cítil, že na světě není nic, co by mohl dělat. Ten sebevědomý baskytarista zůstal ležet na tom poli 31. července 1975. Později se Stephen ptal své manželky, jestli si myslí, že se po té události změnil. A ona mu řekla, že to bylo jako učit se žít s úplně jiným člověkem, naučit se milovat úplně někoho jiného. Stephen Travers zažaloval britské ministerstvo obrany, chce, aby Británie uznala svůj zločin. Chce, aby řekla, že už nikdy nic podobného nedopustí. Stephen a Desley pracují na tomto případu spolu v Belfastu u nejvyššího soudu. Je děsivé, že zúčastněné orgány je nechaly přes 45 let čekat na spravedlnost. Vyzkoušeli na ně všechny hnusné možnosti, pořád zdržují a vykrucují se. Stevenovi se také dostal do rukou dopis od UVF, který má irská vláda v rukou už 30 let, ve kterém UVF informuje vládu, že MI5 požádala, aby zabili Charlieho Hughe, irského premiéra. Informovali o tom irskou vládu, protože chtěli, aby se vědělo, že s tím nemají nic společného. Bylo to na hlavičkovém papíře. Dopis byl z 5.8.1987. Ten dopis se stěžoval na jednání MI5 s UVF, se kterou spolupracovali. Od MI5 dostali vadné rozbušky a bomby. Bylo zmíněno jako v případě Miami Show Band.
Tak zásadní dokument měl ale Steven dostat už před 30 lety. Steven nikdy nechtěl dělat nic jiného, než hrát na baskytaru. Když hraje dnes, dovede být tím, kým kdysi býval, protože to je jediná věc, kterou tehdy měl a stále ještě má. Hudba je společný jazyk. Je to něco, co všichni oceňují a milují bez ohledu na politické nebo náboženské názory. Miami dovedli spojit komunity. Když hráli, tak na nějaké sektářství nebyl prostor. Tohle hudba umí. Lidé, co dělají všechny ty strašné věci, se krásy bojí. Bojí se všeho dobra ve společnosti. Zvuky hudby ale znějí déle než zvuky jejich bomb a zbraní. Britská vláda dodnes neodpověděla na nové důkazy spojující MI5 s útokem na Miami. Steven a Des i nadále bojují za pravdu. A to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní trochu jiné video líbilo. Brzy se vám zase ozvu s novým videem. Kdybyste měli nějaký nápad nebo návrh, o čem bych měla nějaké video natočit, tak mi určitě dejte vědět v komentářích. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!